Příjemná, já už jsem tady kdysi před mnoha lety byl a já si rád povídám, takže s tímhle nemám zásadní problém. Vůbec, vůbec. Mě by teda zajímalo jeho praktické zkušenosti se sportem. Vím, že snad hraje tenis, ale zajímaly by mě další sporty. Speciálně třeba fotbal, co by mu tak asi udělalo, kdyby se proháněl pár minut po hřišti s míčem. To by bylo, myslím, i pro diváka docela zajímavé. Já mám kliku, že já nejsem trémista, ono to asi i vzhledem k mý profesi by bylo divný. Jo? Takže já se fakt spíš těším a jsem zvědavý, co z pana Krause vypadne.